Dobrý den, jsme dneska v Telči, na velmi zajímavém centru excelence Akademie věd, kde se zabývají studium jak materiálu, tak i konstrukcí. Je to aplikovaný výzkum u velmi unikátní technologie. My jsme tady teďka v jednom z tunelů, kterém testují různé materiály a různé konstrukce, umí modelovat téměř vše, takže je to velmi zajímavé vidět, že tady třeba peníze z VATPY byly použity velmi účelně. Moje jméno je Jakub Novotný, jsem ředitel Centra excelence TELČ Ústavu teoretické aplikované mechaniky Akademie věd České republiky. Dnešní návštěva pana vicepremiéra je pro nás velmi významná. Myslím si, že je velmi dobře, že pan vicepremiér vlastně vyjíždí do regionu. My tím, že jsme vlastně lokalizováni, naše centrum je lokalizováno v rámci kraje Vysočina v Telči, jsme přece jenom trošku vzdáleni od obou metropolí v České republice a tohoto ohledu ten zájem některých představitelů je možná trošku nižší, takže toho jsme si jakoby, jsme velmi rádi, to, že pan vicepremiér si přijel prohlídnout naší jedinečnou infrastrukturu a seznámil se na místě i s některými výsledky našeho aplikovaného výzkumu.